Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého videa tady Ranař a jak vidíte mám tu zase tu svůj postavu. Vyhlašení soutěže bude až zítra, ale jak vidíte mám zvětšenou plochu, už to natáčím úplně celou. 4 záďáků, to je dobrý. Jinak máte tu i založený cech. Jak můžete vidět, máte to i trochu trošičku vylepšený, takže já vám to jenom vylepším, abyste se měli ten, kdo to vyhraje. Já to ještě dopředu nevím, ale rozhodl jsem se, že si ještě naposledy zahraju tohle postavu a natočím to. A něco k tomu, a ještě podívám se na nejvyšší level, což myslím je 200 pade, víc ne. Ani ne těch 200 pade. A to je zase úplně nový brnění, toho znám už pěkně dlouho. Takže se na něj podíváme. Až mi doběhne, no, já to zruším a nejdřív si dáme podzemí a vidíte, jsem level 18, ještě nemám podzemí komod, nedávám. Ano, ale to jsem už skoro dal. Hele, 3 hubičky. To je dobrý, tak to protočíme, nedáme. Jo, no super, dali jsme to. Zkouknu do album, dobře, super. Tady šmajlíky, nic moc. Koren všeho zla. Tak. Takže těch 21 to vám taky postavit, třeba do štěstí, to nemám moc vylepšený. Tak a teď nejdřív si dám arenku, já si dám třeba jednoho kámoše. Typní. Tak, jinak já si dám tu hospodku a takže ta postava ukážu vám, co má všechno zabrnění 899, já vám ještě chci pořádně ukázat, takže to ubírá tolik, výba, takže má 181, 169, 128, 200, 145, takže brnění. To dobrý, jo, to mi běží už. No, tak. Úroveň za chvilku bude další, a to je k té postavě asi tak všechno. Ale počkejte se, kouknu na hodinku. No tak, už jsem se s postavou rozloučil, protože jsem za to hrál asi 4 měsíce, já nejsem moc dobrý na levely. No a těším se, až to budu moct dát výhercu. Jo, ještě k tomu něco řeknu. Ten výherce, tak já mám v popisku minulýho videa, jak jsem zahájoval tu soutěž Skype, tak ať si mě na něm přidá. Já si nějak ověřím, že to je on. A to, jak se to říká. No a řeknu mu jméno a heslo postavy. Ale počkejte chvilku. Chvilinku. Ne. Já už vím, počkejte. Ne. Sorry, to jsem nechtěl, opravdu ani trošku. Omlouvám se opravdu, jako. Počkejte, já na to heslo musím přijít, tak třeba. Tak to ne, to jsem nechtěl, to tady budu dělat půl hodiny. Ach jo, heslo. Jaký bylo první heslo? Ne. No tak
tak se opravdu moc omlouvám. Protože já nevím co. Já jsem úplný debil. Tak fakt sorry. Velký sorry a za tohle pro vás udělám 3 speciální videa. Takže čus. Jsem úplný